hezkou pomůcku do kostelů, která se jmenuje Misál pro děti. S podtitulem Když mši rozumíš, tak se nenudíš. Není to misálek, který by nabízel dětem jenom prohlížecí obrázky, když je mše svatá nudí, i když obrázky tam jsou a velice hezké a svěží. Je to knížečka nabízí skutečně liturgické texty, ale na okrajích a pod čárou se dozvíme různé zajímavosti o křesťanské symbolice, o dění při mši svaté, různé rozcestníky těch textů a tak dál. Mší svatou nás tady provázejí dvě komiksové postavičky. Hned na té obálce říká kluk, je to šíleně dlouhý a nic nechápu. Holčička mu odpovídá, klídek, vezmi si můj misál. Autorkou misálu je ve Francii velmi známá spisovatelka Sophie de Moulenheim, která má celou sérii románů pro děti, především pro dívky. A misál napsala proto, že jí připadalo, že je tady opravdu mezera na trhu, že děti nepotřebují jenom obrázkové knížky, kterými se zabaví na paralelní úrovni, ale něco, co by je mohlo vtáhnout trošku víc do dění. Tolik misál pro děti od 8 do 15 let.